Komfortní nafukovací člun D320, aluminiová skládací podlaha s nafukovacím kýlem. Příprava na vodu vám zabere ve 2 lidech maximálně 10 minut. D320 je jedna z nejlépe vybavených. Přední držáky pro posádku člunu, držák kotvy ve špičce a jako u všech modelů nafukovacích člunů naší výroby jsou posuvné sedačky. Váha člunu je 56 kg a je konstruovaný pro 4 osoby, maximálního zatížení 566 kg, délka 320 a šířka 151 cm. Boat 007. Nafukovací čluny Boat 007 jsou vyrobeny z velmi kvalitních materiálů. Pro ty z vás, kteří jsou stále na pochybách, jsme připravili malý test odolnosti. Člun jsme nechali přejet 6tunovým traktorem. Traktorista náš model nešetřil. Po přejetí člun nejevil známky poškození a tak se rozhodl, že se ještě vrátí zpět. Ale co se nestalo? Člun se nadzvedl a zapříčil se mezi koly a schůdky. Tak obrovskou zátěž jsme opravdu nepředpokládali. A výsledek je překvapivý. Vidíte sami, člun je akorát umazaný od bláta, jinak je v naprostém pořádku. Boat 007. www.boat007.cz